Tak, ahoj, ahoj lidi, takže jsme tady zase zpátky u hry Tale of Dark. A budeme pokračovat tam, kde jsme minule skončili. Tak, to bylo tady v té chatičce, jasný. Koukám, že se nám sem spal, nebo spawnili. Ne, tady jsme asi neskončili minule. Jedno. No, ale určitě to tu je odsud někde. Se to asi uloží vždycky v tom domě nějakom, co se přiběhne, jak tak koukám teda. Je jasný. Teď vyjdeme ven a půjdeme doprava. Nám zbývala ta jedna ta budka. Jasný. A my jsme byli předtím. Tam zbývá tamhle ta budka. Tam bylo nahoře taky nějaká ta plechovka, ne? Tak, šup. Je nějaký mrtvolák někde? Vidím, nevím, neznám. Jo, je to ono. Psí žrádlo, jasný. Tady asi nic moc nebylo. Jo, ta nábojnice, háček. Tady bylo jedno jídlo, zápalky, aha, ne jídlo. Sodovka a tady nic. Jo, přesně tak to bylo. Tak, a já běžím zase někam dál. Ale nevím kam. Nás předtím honili někde ty psy. Já vůbec netuším, kam teď jít. Tady nejde. Aha, mezerník je vlastně na zápalky, jasný. Takže tady se jinam asi nedostanu. Co dáme, dá se tam vylézt? Asi nedá. Tady asi taky ne. Musíme to. A vypadá to, že tady se nechá. Nedat k těm vlkům zpátky. Jo, dobrý, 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 vyhnuli jsme si jim. Jasný. Tak. Tady jsou zajíci, dokonce dva, dobře. Jdeme sem, tady nic nevidím. OK. Hele, jsou tu tři zajíci, no. Já je nemám čím sejmout. A chtěl by to víc jídla a najít nějaký zbraně nebo něco. Mně, že mám náboj. Tak, šup. Jen běž, ať se zahřeješ. Tak, hele, tady někam dobíhám. Oh, vlk, jasný. Tamhle posed. Tamhle další cesta. Vypadal, kdyby ten vlk šel někam dopryč. On zrovna moc dopryč nejde. Líbí, jak tady vržou ty stromy. Tak, jdi, táhni. Furt pokračuj.
Ježíš Maria králíce blbý. Tu štěká někde vlk, doufám, že neběží naproti mě. Tak to vypadá, že už bychom tam mohli asi vít. A začíná hnusná mlha, což se mi vůbec nelíbí. Bo není na krok vidět. A jsme tu. Nic, nic. What have we here? Náboje, jasný. Co je v lékárně? Bandáž. To je všechno. A teď nás sežere. Ne, nejde po nás. Kdyby běžel po tom králíkovi. Jo, on nás tady asi nevidí. No, ale naprč, že je tu ta mlha. Jídlo. Takže sežerem tohlem. Tak šup. Jasný, aspoň tisícovka. Tady si žereme tohlem. Tak šup. To do sebe. Tak, koukneme, jak jsme na tom s vodou. S vodou ještě dobře. Ale nelíbí se mi ta mlha, nevidím ani na krok. Kdybychom mohli vyzkoušet spacák. Až ho najdu. Takhle. Tak, a kolik si hodíme? Tři hodinky. Tak. Kap, jasný. Tu kamla zmizela. Tamhle je. Tamhle jde vlk. Já bych rád někam tam nahoru. Nebo ne? A ty jde po nás, ne? Ne, nejde. On tak asi jde. Já potřebuji pokračovat tamhle vedle. Tak a teď kdybych je nějaký zahodit, ha? Pravým tlačítkem, dobrý. Tak utíkej. Tak. A jsme pryč, hura. Zase slyším štěkot někde. Mě moc nelíbí. Tak. Ale most. Most je tu přes řeku. Nějaký jelen. Tam nevidím vlka. A
To bych měl nechat dolem. Co to je tam? Tohle je přehrada. Takže zaběhneme k přehradě. Uvidíme, jestli něco najdem. Kudy tam potřebuji vylézt. On tudy se mi moc nechce lézt, protože tam byl ten vlk. Vezu tudy. Co je tady? Nějaká houba. Proč ne, že jo? A tam je vlk. Aha, dobrý, neviděl nás, hurá. Tak. Nic nevidím. Nic nevidím. Tak se zajdem se podívat. Hydro, jasný. Něco s vodou. Co je tamhle? Je tu něco? Ne. OK. Nesmí zapal si silku. Jerrycan nepotřebuju. Nic tu není. Mě hnusný, zvuky jsou tu. Co to mám vědět? Co nás? Kde je? Akorát z něho nemám, protože nás zabije. A to tu potřebuji prozkoumat. Co vím, tady by měla být flinta. Od mě ať nám nedojde. No jasný. Kašu na to, tyjo. A skoro 24 hodin. Nebaví mě to. Nebudu to hrát. Už mi tam dojde takovýho blbý oblka. Ale bylo vidět, že se bojí. Ale tady už ne, tady už ne. Ani blbou sekerku jsem neměl. Nic, nic mi nedali. Nebudu hrát na tu středňáci, to dám na tu nejlehčí. Tohle z to pěkná sviňárna, co mi udělali. Umřel jsem. A budu brečet. Ne, prostě... příští video dáme teda sandbox a dáme tohle stop.
nejlehčí. Ať si tam normálně proběhnu, ať se tam podívám, co kde je. A pak teprve můžu dát tady to těžší. A pak až to nejtěžší třeba. Tam asi budou ty vlci všude takový tam hnusní. A já teď budu brečet, že mě zabil. Jak jste viděli, žádný jídlo nikde. Nic prostě. Zbraň není žádná. Sekerku jsem žádnou neměl. Ani nůž blbej jsem neměl. Ani otvírák na konzervy. Prostě nic. Takže já bych řekl, tady pro toto video to bude všechno. Bude takto krátký. Já jsem nečekal, že nás tak brzy zabijou. A zase někdy příště na viděnou. Hele, nech toho, jo. Stačí, že už mě jednou dneska sežral. Tak jo, mějte se fajn a zatím ahoj.